Dobrý den, já jsem Martin Sedláček a tohle jsou Extra Reality. Jsme na cestě do Bělušic, které se nachází přesně uprostřed mezi Mostem a Lounama. Zde mám pro vás připravený krásný rodinný dům. No a už jsme tady, tak se na to pojďme spolu podívat. Krásný, že jo? Neváhejte, zavolejte. A můžete ochutnat i ostružený.